Události v kultuře pomalu končí. V Praze už ale za malou chvíli po třetí zaspívá Australanka Kylie Minogue. Výpravné koncertní scéně dominují obří rty. Jsou totiž symbolem celého turné, na které zpěvačka vyrazila s deskou Kiss Me Once, tedy Polipně jednou. Proslavil ji televizní seriál a na konci 80. let se hned její první deska stala celosvětovým hitem. Od té doby její hvězda nezhasla. Před 2 lety natočila ve slavném londýnském studiu nové verze svých hitů v provedení s orchestrem a s nečekanými aranžemi. A to je i druhá tvář Kylie Minogue. Nebojí se experimentů a má nos na schopné spolupracovníky. Na kontě má desítky celosvětových hitů, víc než 70 milionů prodaných desek, platí za módní ikonu. Do Prahy teď přijíždí se svým novým albem Kiss Me Once.